When I come around, got the whole thing wobbin', wobbin', wobbin'. When I come around, got the whole thing wobbin'. Zdarec, já vás vítám u tutoriálu, jak stáhnout GTA 4. Tutoriál funguje a myslím, že se na to můžeme vrhnout, takže otevřete si internetový prohlížeč. V popisku videa budete mít takových 5 odkazů, který potřebujete k tomu, abyste to stáhli. Takže potřebujete WinRAR, stáhnete download, máte WinRAR. Tak, to bychom měli. Pak potřebujete uTorrent, přesto to stáhnete. A taky easy, tady dáte download now a už stahujete. Pak potřebujete Daemon Tools, to se podívejte na tutoriál, jak stáhnout a nainstalovat Daemon Tools. Tady dáte jenom download a začne se vám to stahovat. Nainstalujete a máte. Pak tady máte GTA 4 PC version. K tomu se ještě vrátíme. A nebo to rovnou stáhneme. To stáhnete a k tomu vlastně potřebujete ten uTorrent, protože v tom to budete otvírat. Pak je tady poslední odkaz, to je GTA 4 Save, to je můj osobní save na mém profilu. Stačí dát stáhnout pomalu, obsat kód a začne se vám to stahovat. To je vlastně, že celou hru máte už dokončenou, máte tam Lamborghini a prostě nejlepší auta, nejlepší zbraně, nejlepší dům a td. Tak, to bychom měli. Všechno budete mít v popisku videa. Pak jak se vám stáhne, už můžeme vypnout, půjdete do stažených souborů a máte tady, já to tady mám teda víckrát, kliknete a dáte ano. Tím se vám to začne stahovat, vidíte, že já už to mám přestáhlý, takže už mám 100%. Paráda. Tak, pak už, až se vám to dostane ta hra, tak to rozkliknete a budete potřebovat už ten Daemon Tools. Vy na to kliknete a dáte odemknout. Tak. Jak vidíte, teď by se vám měla otevřít Daemon Tools a jak tady máte to Gčko, to prázdné, tak na to kliknete a dáte tady tu jedničku a dáte otevřít. Tak. Pak už stačí takhle to rozkliknout, spustit autorn.exe. A tohle není důležitý, mělo by vyskočit ano, přesně tohleto. Takže jde pomalý jako píča. Pojď, jo, tady si vyberete, jestli jste Španěl, Ital, German. Čeština tady bohužel není, to když tak v dalším videu, jak dát do GTA 4 češtinu. A chtěl bych pro vás dělat tutoriály, protože to je zajímavý a hodně lidem to pomůže. Všechno dáte next a už se vám hra začne stahovat. Takže lidi, já to teďka střihnu a zhruba někde tady by se mám, to po vás bude chtít vlastně ten disk 2, tudíž myslím tohle. A až mi to tam naskočí, tak já se vrátím a ukážu vám jak na to. Zatím čekejte. Takže já jsem tady zpátky, jak vidíte, teďka tady vyskočil, že to po vás chce disk 2. Takže opět si otevřete Daemon Tools. Tady tím žlutým to vysunete tu jedničku. Dáte ano. A zase kliknete na Gčko. A tentokrát označíte 2, dáte otevřít. Tak. Dáte Browse. A dáte GTA IV. Musíte dát to pod tím, nesmíte kliknout na tu jednotku a dáte OK. A zhruba někde tady v tom, to po vás zase bude chtít ten disk 1, takže až to po vás bude chtít, tak já se vrátím a ukážu vám zase jak na to. Zatím čekejte. Takže už to po nás chce zase zpátky ten disk 1, takže opět jedeme do Daemon Tools, vysuneme. Tak, ano. A dáme tam zase tu jedničku, otevřít. Tak, paráda. A dáme GTA IV a OK. Já už to tady s váma počkám. Teď se vám začnou instalovat DirectX, Rockstar Games a takový. Už to tady máte i na ploše. Za chvilku vám ukážu, jak tam dát i ten save.
Takže kdybyste to dohráli třeba, já nevím, už na Xboxu nebo na PlayStationu, střih. Já se omlouvám, začal štěkat pes. A pořád to ještě není Installing DirectX. Tohle vám zabere tak 2 minuty maximálně, uvidíme. A čekejte další tutoriál, jak stáhnout GTA 5, ale ne obyčejný, i s multiplayerem, funkčním. A hraju to a normálně mi to funguje, takže se máte na co těšit. Tady bohužel ty GTA 4 ještě nevím, jak dát ten multiplayer. Ale oni mají vlastně to GTA 4 tak blbě optimalizovaný, že když jsem si to kupoval přes Steam i v CDčku, tak mi to nešlo ani single player. Já vůbec nechápu proč. Ale to teďka nebudem řešit, dáme next. Super, tak pojď. Ono tohle se vždycky sekne, to první, ten next. A finish. Tohle můžete zakřížkovat. A teď si vědete zase do té složky. S tím GTA IV version, tohle vykřížkujete. Otevřete crack, GTA IV crack a Edge. Tohle trvá trošku díl. Dáte ano. A dáte next. Ano, souhlasíte, install. Bude chvilku trvat. A mě to zase hodilo anglickou tu. Takže pojď už. Ještě vám můžu ukázat vlastně, kdyby se vám to třeba sekalo, což podle mě asi nikomu, protože na to hru vám stačí 2 ramky, takže když máte nejhorší počítač, tak by se vám to nemělo sekat. Pojedete do C, dáte vlastnosti, upřesnit nastavení systému, nastavení a dáte optimalizovat pro výkon. To vám zlepší výkon počítače a GTAčko by vám mělo jet líp. Já vám ukážu, co to dělá. Chvilku to teda trvá. Tak já vám to takhle vlastně zhorší to tu kvalitu, ale jinak to bude úplně stejný. Já si to teďka nechám a pak si to zase vrátím. Jak vidíte, už se to doinstalovalo, dáte close. A teďka si vedete do toho cracku. Tak a tady ty 3 věci. Najedete si tady na GTAčko pravým, dáte otevřít umístění souboru. Tak a tady ty 3 věci si skopírujete do toho GTAčka. Tak. Nahradit soubor v cíli, pokračovat. A jde to na Windows 7, 8, jde to na všechny, ale nevím jak u XPček, ale to si myslím, že už stejně asi nikdo nemá. Tak, takhle už byste měli funkční hru, teď jestli chcete ten save, jo. Takže vy potřebujete se dostat do Rockstaru a dáte GTA IV Save Games. Tady to vymažete, dáte delete a v popisku videa si stáhnete na mém profilu, na uložte tady ten soubor. Až to stáhnete, tak to otevřete. Ty všelijaký vinerarový kraviny. Až to stáhnete, dáte GTA IV nebo 4 a dáte Save Game a jednoduše tohleto překopírujete. Tak. Plus vám ukážu ještě, jak tam dát hudbu, ale to si myslím, že tam ještě asi mám. Jo, to tam ještě mám. Bych vám to tak ukázal, že to všechno funguje. Tady vypnu tohleto. A já se objevím ve hře, budu to natáčet přes Fraps a ukážu vám, že to doopravdy funguje, tak čekejte. Tak jo, já vás vítám tady ve hře v GTAčku a ukážu vám, že to nádherně funguje. A bude na 100% fungovat i ten save a i ta. Vlastně vložíte do Rockstar a tam dáte akorát save game. Dáte enter. Nějaký buzík vám vyskočí.
nevím, na jaký grafice mám hru. Na medium. Takže by to mělo jít dobře. Doufám. A to je vlastně ten váš dům. Takže se jí funguje nádherně. Trošku se to bude sekat, ale to je prostě... What's your deal? Máte tady takhle auta. Dáte SC, audio, enter si redolu. Tady někde musíte najít vlastní hudbu. Tady to jednou kliknete, tady se vám to skenne. Tak. Postaví, už není proč se bát. O své místo pod sluncem se musí bojovat. Pojď se mnou